V bývalém průmyslovém areálu Tesly Pardubice nyní panuje čilý stavební ruch. Demolicí již prošla drtivá většina zchátralých továrních budov a na jejich místě v nejbližší budoucnosti vyroste z brusu nová rezidenční čtvrť. Stavbu realizuje východočeská společnost CES, akciová společnost, a dodavatelem podkladních betonů na tuto stavbu je společnost Cemex, Czech Republic, SRO, konkrétně její betonárna v Pardubicích Semtíně. Stavba je zajímavá právě použitím betonů, které jsou vyráběny z recyklovaného kameniva a vznikají na této betonárně. V úvodu našeho setkání přímo na stavbě jsme požádali pana Šťastného ze společnosti CES, zdali by nám mohl místo výstavby i stavbu samotnou více přiblížit. Ten k tomu poznamenává. Takže se nacházíme na stavbě Tesla Pardubice, kde budujeme ve třech etapách revitalizaci brownfieldu a budeme to proměňovat v bytové domy a obchody plus malý rodinný domky a celkovou infrastrukturu tohoto areálu. V tuhle chvíli pracujeme na zakládání stavby, základových konstrukcích a pomalu přecházíme na svislý konstrukce podzemního podlaží. Úkolem je samozřejmě v první řadě udělat ten suterén, ve kterém bude zejména parkování pro ten blok C, který je vlastně první etapa, a následně bytové jednotky od 1. NP do 5. 6. NP. Dále se pana Šťastného ptáme, jaké jsou největší zajímavosti této stavby. Jsou tam asi tři hlediska, které si myslím, že stojí za zmínku. První je vlastně to, že kolegové po té demolici veškerý ten nademolovaný materiál, nebo co se dalo využít, použili jako zpětný zásyp, ty recykláty, do té stavební jámy. Dále to je samozřejmě využití recyklovaného kameniva do podkladních betonů pod základové konstrukce, což by mělo nějakým způsobem snížit ekologickou zátěž jak té stavby, tak i okolí. A třetí záležitost je využití těch vibroizolací za účelem odhlučnění dráhy od samotného objektu. V návaznosti na použití betonu z recyklovaného kameniva na této stavbě se ptáme manažera kontroly kvality společnosti Cemex, pana Petra Dobrého, jak v jejich společnosti tento nápad vznikl. Cemex jako společnost se zavázal ke snižování uhlíkové stopy. Měli bychom být do roku 2050 uhlíkově neutrální jako společnost. A my jako výrobci cementu, betonu a kameniva samozřejmě přispíváme k uhlíkové stopě na této planetě. Konkrétně cement přispívá 8% celkové uhlíkové stopy světově. To znamená, jakékoliv iniciativy v rámci naší společnosti jsou jistě vítané, jak snížit uhlíkovou stopu. Když se podíváme na skladbu betonu, kde používáme cement, kamenivo, vodu a přísady, nejvyšší uhlíkovou stopu má samozřejmě cement, ale samozřejmě i kamenivo má svou uhlíkovou stopu, a v případě, že můžeme využít recyklované kamenivo, uhlíková stopa může být snížena. Zajímalo nás také, jak se v tomto ohledu rodila spolupráce se společností CES. Tato zakázka pro firmu CES byla velmi specifická, protože jsme byli pod relativně velkým časovým tlakem, aby jsme dokázali vymyslet beton, který by byl použitelný s recyklovaným kamenivem z této stavby. Nevýhoda kameniva z této stavby je, že toto kamenivo není certifikováno. Tím pádem není použitelné pro betony vyšších pevnostních tříd než C1215. Tím pádem naší jedinou možností bylo využít tento recyklovaný materiál pro pevnostní třídu C810, která nepodléhá české normě EN206, a toto řešení jsme nabídli našemu zákazníkovi. Protože proces certifikace by byl velmi dlouhý, mohl by trvat v řádu týdnů a měsíců, a zákazník měl zájem tento materiál, který na stavbě rozdrtil a připravil do frakce 4.16, využít co nejdříve. Proto jsme zvolili možnost využít tento beton pouze pro podkladní plochy, což zákazník kvitoval s povděkem, a domluvili jsme se, že tato třída je pro ně akceptovatelná pro pomocné konstrukce na stavbě. O krátké představení činnosti společnosti Cemex jsme požádali vedoucího obchodních zástupců pro oblast Čechy, pana Jana Wegnera. Na český trh vstoupil Cemex v roce 2005 a stal se jedním z hlavních dodavatelů betonu na tomto trhu. Cemex má jednu cementárnu, jednu mlýnici, technologické centrum, 15 lomů a téměř 70 betonárek. Pana Wegnera jsme se dále zeptali, jaký sortiment služeb nabízí Cemex zákazníkům v České republice.
CEMEX má celou škálu produktů od lehčených betonů, podlahových betonů a konstrukčních a našim zákazníkům se snažíme vyhovět v každém požadavku, takže přes technologické centrum vyrábíme i speciální betony dle jejich požadavků. A jak značka CEMEX vnímá ekologii a udržitelnost výrobních procesů? CEMEX dlouhodobě vnímá vliv na životní prostředí a snaží se o snížení CO2. Tento rok CEMEX přišel s novými produkty Vertua, které mají snížit CO2 při jejich výrobě, což dosáhneme hlavně snížením slinku, který je hlavní součástí cementu. Nemohli jsme se nezeptat, co brání širšímu využití recyklovaného kameniva na našich stavbách. Slova se opět ujímá technolog firmy CEMEX, pan Dobrý. Dle mého názoru je to kvalita tohoto recyklovaného kameniva. Na našem trhu se pohybuje mnoho výrobců recyklovaného kameniva, ale kvalita tohoto kameniva je velmi variabilní, což je případ i tohoto našeho projektu, kdy kamenivo je poměrně velmi kontaminováno, tím pádem by bylo i velmi obtížné toto kamenivo nechat certifikovat, proto muselo být použité pouze pro nižší pevnostní třídu. Máme spoustu naší betonárny, kde využíváme recyklovaného kameniva od dodavatelů, kteří předrcují pouze betonové výrobky. Takovéto kamenivo mají tyto výrobci certifikováno a norma nám dovolí toto kamenivo využít jako náhradu hrubého kameniva až ve výši 50%. A toto kamenivo používáme pro betony vyšších pevnostních tříd, ku příkladu 25 až 30 megapaskalů jako standardní kamenivo. To znamená, dle mého názoru na trhu zatím ještě není dostatek kvalitního kameniva, které by bylo plně certifikováno. V závěru našeho setkání jsme se pana Šťastného ze společnosti v CES zeptali, na kdy je plánováno dokončení hrubé stavby objektu C. Náš závod železobetonových konstrukcí by měl ukončit atiky 6. patra někdy v měsíci 2. roku 2022.